Dobrý den, zdravím vás ze zatím ještě nepojmenovaného náměstí uprostřed kampusu Univerzity Hradec Králové na Soutoku. To vše se ale změní už 16. listopadu 2019. Město Hradec Králové, Královéhradecký kraj, Univerzita Hradec Králové a východočeská pobočka Paměti národa. My všichni jsme dali síly dohromady a připravili jsme pro vás právě na sobotu 16. listopadu 2019 program, který jsme nazvali Cesta ke svobodě. Program, kterým chceme tady v Hradci Králové připomenout sametové události z roku 1989. V sobotu 16. listopadu začneme o 16:30 tady, uprostřed univerzitního kampusu a tady to naše náměstíčko pojmenujeme slavnostně na náměstí Václava Havla. Těšit se můžete na kulturní program, fotografickou výstavu a taky na vašeho oblíbeného, dodenávna ještě stále královéhradeckého divadelního herce Jana Sklenáře. Poté společně zapálíme svíčky za oběti totalitního režimu a společně se ve svíčkovém průvodu přesuneme na Pivovarské náměstí, kde program Cesty ke svobodě pokračuje. Svíčkový průvod vyráží z univerzitního kampusu na Soutoku ulicí Československé armády, poté v ulicí v Kopečku Rokytanského a vyjdeme právě až u Pivovarského náměstí. A svíčkový průvod zakončíme právě zde u katedrály svatého Ducha, kde položíme svíčky jako připomínku všech obětí totalitních režimů. Svíčka bude položena u fotografie Václava Havla. A slavnostní program vyvrcholí právě zde na Pivovarském náměstí, kde se můžete těšit na koncert věnovaný sametové revoluci. Vystoupí zde například Dagmar Pecková, komorní orchestr Univerzity Hradec Králové, Luboš Pospíšil z 5P nebo Jiří Dědeček. Těšíme se na vás.